jsme tu s brachou, jdeme na Radhošť a potom pokračujeme na Pustelny. Bohužel zatím je zataženo, doufáme, že na chvilku vyleze i sluníčko, aby potom ty ledové sochy jsme mohli fotit, no. Ale jdeme. Jako. Jdeme do kopce, takže se mírně i potíme, jako, ale my to zvládneme, jako. My jsme jako ti turisti schopní, takže my to jako zvládneme. Jako, jo. Vám to taky řekni něco pěkného. Oj. No. To on moc neřek, jako, jako. Ale Franta on takový je, jako, on to moc nenapovídá, takže musím mluvit já furt jako dokola. Ale za to mi to pálí. No, někdy to Frantovi pálí. Takže tak, jako je v pohodě, my jdeme po zelené, všichni ostatní jdou po cestě dole, takže jdeme sami. Jdeme po zelené, to je ta modra, co jsem psal na Facebooku. No, takže tak, jo. Krásně nasněženo, přebarvili. Krásně nasněženo, takže jako je krásně, jako nefouká. Zima je taková normální, minus 7 jenom. To je pohoda, jako. Dobrý. Pak uděláme nějaké záběry ještě i nahoře. Tak zatím, čau. Tak dlouho jdu lesem. A dědeček Mrazíček nikde. Strašné. Aby ho přivolal, tak já zhodím sníh a on přijde a udělá to berlou a bude to zase dávat nahoru. A medvěd nikde. Je mu šibe. Jsme to my. Zkusíme si lehnout. Jo. Jedna, dva, tři. Trochu mě to studí. To zab, že? No. Asi se zvednem. Asi. No celý osně. Trochu se otřepat. Tak se měj, bracho. Čau. Ahoj. Čau. Tak z toho hustého lesa jsme vyrazili. Tady kolem té národní přírodní rezervace, kde procházíme a pokračujeme nahoru. Jdeme po zelené, což vidíme tam vzadu, je zelená. Tam je zelená. A co ještě tu vidíme? A vidíme tu, ježišmarja, Tatranka. Tak to je dobrý.